Agrelus se pomalu probudil. Jeho rozostřené vidění sotva rozpoznalo, kde se nachází. Ležel na posteli v úplně prázdné místnosti. Protáhnul se a nahmatal něčí ruku vedle sebe. S úsměvem se otočil na šťastlivou výherkyni včerejší noci, tak on ji aspoň smýšlel. Kordus slabě zachrával. Agrelus jakoby skameněl. Už žádný homopovídky. Teda pokud tu někde není Batty. Rozhlédl se po prázdné místnosti, ale nebyla. Promnul si tedy oči. Domnělý sen se nestratil, což ho dovedlo k tomu, že vše kolem něho není žádný sen. Nahmatal svoje oblečené kalhoty. Nic se nestalo, oddechl si. Jako blesk z čistého nebe se mu v hlavě zjevil nápad slétnout si je a probudit Václava. Nebyl si však jist, jestli tento dokonalý vtip Kordus ocení. Než si stihl rozhodnout, upoutal ho list papíru, který byl nožem připíchnutý ke stěně místnosti. Vaše chování začalo být pro váš vesmír příliš nebezpečné. Rozhodl jsem se vás přemístit do jiného, paralelního vesmíru. Pán času. Tady máme takový crossover trošku. Do psí prdele, to je kokotina. Zasmál se Agrelus a vytrhl nůž z papíru. Symbol rtuti na ostří jakoby napovídalo, že je tu zanechán přímo pro něj. Nebo pro Mensna, ale ten nebyl nikde poblíž. Agrelus zamířil přímo ke dveřím. Otočil se ještě na Korduse. Jak hezounce spinká náš pupíček, ještě plišovou lamičku a jak zulíbání. Zadržel Agrelus svůj smích a vyšel z místnosti. Les vpravo, les vlevo, les před ním, les za ním, počkat! Za mnou by měly být kurva pes dveře, z kterých jsem právě vylezl. Jeho zamyšlení však narušil mnohem větší problém. Tak, ruchy nahoru, my už spustíme na zem a pomalu se otochíme! Usmíval se mu se zrzavým plnovousem a špatným chlupem, ozbrojeným mečem. Agrelus i přes nesrozumitelné žvatlání onoho muže udělal, co si přál. Vobe myslí, že je rozumné přepadnout čaroděje? Upozornil na sebe o něco vyšší a svalnatější společník. Jejich historický zjev přinutil Agreluse uvěřit kokotině, které se před chvíli vysmál. Svět bez internetu a já tu u sloných zvratků snad zhebnu hned v první minutě příchodu. Zvuk dosotu kopit přispěchal s naději života. Žvatlal a srabík zmizeli mezi stromy. Z druhé strany přiklusali tři jezdci a zastavili před Agrelusem. No do prdele, a co čekáte? Za nima! Zazněl hlas, který Agrelus až moc dobře poznával a dva z jezdců začali pro následování. Martine! Co ty tu u jehněcí myciny děláš? Martin Rota si sundal plechovou helmici a vší silou s ní říznul o zem. Kurva, věřil bys tomu, že i mocný a vševědoucí pán času do prdele nepozná mezi náma rozdíl? Jo. A promiň, že se ptám. Kde máš berle? Skočil mu do řevu překvapený Agrel. Ha, to je dlouhý příběh. Jen mě upozorní, kdyby zahlí trpaslíka. Trpaslíka, zopakoval po něm Agrelus. Tak trochu tu měli trpaslíci monopol na dimelamit. A já ho zrušil. Hold, svině v každém světě. Nervózně se kolem sebe po trpaslících rozhlédl. Co se to tu vy volové děje? Vypotácel se Kordus ze dveří. Kordusy hlavně... Dveře se zabouchly a zmizely. Nezavírej ty skurvený dveře, dořekl po Martinovi Agrelus. Co se děje? Nechápal Kordus. Václave, víš co? Seš píča.